travesty skupina Screamers. Ahoj. A my jsme se rozhodli předvést Bambini di Cuba. No, budete koukat. Jinak na vysvětlenou dámské oblečení používáme vyloženě jako montérky, takže ať nás nikdo nevidí žádné uchyláky. Já si myslím, že v soutěži Československová talent vám to pěkně natře. 1, 2 talent. Takže 1, 2, 3. My máme talent! To je jedna hezčí než druhá. Děkuju, to nemuselo být. Tak. Neboj se, malička. Tadle nebo tadle? Ta už je větší, ale ona má strach celý život. Teda my jsme se dneska večer chtěli původně prezentovat tím, že bychom předvedli třeba s Halinou Pavlovskou, paní Pilarovou, Lucku Bílou, nebo Tinu Turner, a nebo Cher, jo. Ale pak jsme si řekli, že... Pak jsme si řekli, že by bylo lépe předvést něco hromadného, poněvadž v těch 2 minutách sestřih těch zpěvaček by asi neměl význam. Ne, já si musím podívat, že poprvé mám hezký nohy. Je to na vás. Vy je máte hezčí. Je vidět, že vy máte nabídku poměrně širokou, čili když... My dokážeme cokoliv. V jednom pořadu jsme si dovolili sparodovat i pana Krause. Čili vy už si doslova blbnete jako takhle. To se nedá říct si blbnutí, ale tak jako když se to lidem líbí a co si budeme povídat. A kdo u vás dělal toho Krause? Kdo u vás dělal Krause? Já jsem si říkal, že jste se do toho narval, co? No, máte vlasy jak já loni, no, takže... No já nevím, ale mě jste dámy pobavili. Mně se to líbilo, bavilo mě to a myslím si, že u vás je šance čekat i něco dalšího, na co bych se docela těšil. Děkujeme. Hlavne sa veľmi teším na toto, že to budem opakovane vidieť v tom katolíckom prudernom Slovensku v televízii. To vám držím palce. Děkujeme, díky moc. Takže Mňa áno. Ano. u mě taky ano. Máte 3krát ano.